a vítejte u dalšího dílu The Binding of Isaac Rebirth. A dneska budeme hrát za Judase, kterýho jsme myslím odemkli minule. Ještě si musím podívat na zvuk. Jo, dobré. Tak, zvuky by měly být v pohodě. A my se dáme rovnou do toho. Nebo ještě ne. Ještě, tady můžete vidět, vlastně, co už jsem s tou danou postavou udělal. To je super, že to jsem přidali do menu, protože vlastně víte, co vám ještě chybí a co máte splněný. A tady třeba, že za Kina jsem porazil srdce, za Azazela mám aj Satana. A dneska dáme Judase. Chtěl bych taky odemknout Samsona konečně, ten se odemíká tím, že po dobu dvou levelů vás nic nesmí zranit. Já jsem dostal Basement Boy, dokonce tam na videu, ale že to vlastně je, zahrnuje to, že nesmím být zraněný na prvních dvou patrech. Ale neodepknul jsem Samsona, takže nastala nějaká chyba zřejmě. Jo, paráda, mám to i stejnou místností? Oh, zlatý hovínko v tejné místnosti. O, oh, tak to je super. To se mi líbí. Ještě jsem něco chtěl říct. Už nevím co. Well. No, Judas má tady z těch všech asi nejvyšší base damage. Má 3. I když Azazel, že jak má ten Brimstone, tak pochopitelně dává větší damage, ale tak kdyby měl Judas taky Brimstone na začátek, tak dává určitě vyšší damage než Azazel. Nebo ne, počkat, Azazel tam má taky 3 čárky damage. Oka. Dobře, já se teda budu snažit neutrpět žádný zranění. Duke of Ice by neměl být problém, že k tomu mám Duke of Blile, která mě zvýší damage. V dané místnosti, který aktivuju. Ok, tak ten šel jako dort. Bylo parádní. Health upgrade mě s touhletou situací nepomůže. Ale do budoucna určitě. Tady ještě velká místnost, co pak to je zač? Ne, tyhle ty nemám rád. Pryč od něj. Mám rád, jak čaržujou. Hovně úsové. O, trinket? Super, it feels lucky. Tenhle trinket by asi měl zvyšovat pravděpodobnost, že něco najdete v hovínkách. Jo, co to tady je? Mám z eye. Ok, takže střílím eye ze zadu. Tak, může se to hodit. Ale nic game changing to nebude. Ok, las. A tady je tento drop, paráda. Ještě jsem nenašel small rock. Možná. Ne, to prčic, a je po Samsonovi, tak Samsona neodemknem v tomhle díle. Pitta my last. Co pak je tohle za prášek? I can see forever. Ok, tak se půjdeme ještě pak podívat po... Wow, wow. Tak to je hodně drsný efekt. Akorát, že je to hezky vizuálně, já si radši nechám tady to, mně přijde užitečnější. Tak je tady normální. A tady je top. Luxus! Super. Počkat, vlastně teď to Samsona furt můžu odemknout, tam je jenom, že dvě patra prostě nesmím dostat damage. To nemusí být první dvě patra, třeba to může být druhý dvě patra, ale samozřejmě nejjednodušší to je na prvních dvou patrech. Arkády. To je úplně normální arkády, hustý. By mě zajímalo, jestli když do toho dadou krev, tak jestli se to bere jako, že mě to zranilo. Docela zajímavý.
Nebo to je, to by mě dost zajímalo. Jestli to... Já ani nevím, jestli to tak bylo v původním ICCoji. Takže nevím, jak to bude tady. Ještě jeden klíč na tomhle patře aspoň. Aby jsme mohli aj do obchodu. Hele, šupdavu. Ještě jsem ho neměl. Tak aspoň testuju, jak to funguje. O, bílej brimstone. A už netrvá tak dlouho, než se to vystřelí. Blárk. V sedmé místnosti se to nabíjí. Hej, to není tak špatný. Já to asi nechám i. Je, na to jsem zase zapomněl. Oni se zapálej, tady ti píšeme. Super, máme klíč, takže mrkneme jít do obchodu. Pokud tam nebude nějaký item, který bych chtěl koupit, tak ty peníze můžu aspoň naházet. To je takový, do toho automatu, nebo co to je? Můžu si tím vylepšit obchod. To je nějaký šampion. A oh, trochu klíč, super. Ne! Já nevím, když o tom tak přemýšlím, tak si radši nechám Book of Belial. Jo, jinak odehrál jsem jeden challenge run. To byl úplně ten první, což je vlastně... úplně stejný challenge run jako v původním Isaacovi a to, že... nevidíte... Ne, co to plácám? Vůbec. Prostě je to stmavený celkově, takže i pro video to je takový blbej challenge run, protože to je hodně tmavý. Fakt ani já jsem tam pak neviděl třeba, že nějaké šutry nebo já nevím věci. To nechci. Vůbec nevím, co to dělá, ale nechci to, protože už jsem to párkrát měl a nevím, co to dělá. A radši si nechám šanci na získání Angel Room. Taky v tom challenge runu nešli vidět moje životy, takže jsem hrál vlastně tak jakoby naslepo, dalo by se říct. Boom, to je 5 bomb. Hmm, 5 bomb za 15, to je výhodný, to jo. Ale já to nechci. Já se chci vylepšit obchod. OK. Jo, a taky jsem si zrušil průhlednost té minimapy, ten, nebo tady té mapy. Protože takhle se mi to líbí víc. A já půjdu ještě do arkád, to daruju jim tam život. O, oh, tady je ta truhla. Wow, tak to hodně štědré. No haha, nice. Daruji jim tady švrtí, abych mohl do... Boss arény. What? Z toho může vypadnout trinket? Jo, Child's Heart, ok, takže to bysme nacházeli víc srdcí. To nechci. No jo. Chci to. Já nevím. To gamblení je úplně super, to je tak rychlý. To je krásný. O! Ha! Takže já jsem ještě ten bloodbag předtím nemohl získat ani. Já asi jsem musel darovat určitý množství krve.
Oh, nice. Ne, to jsem měl šetřit na juniora. Na Larryho. Jo, taky jsem v jednom runu měl Tiny Planet, ale vůbec jsem s tím neuměl a brzo jsem s tím umřel. To vlastně způsobuje to, že když vystřelíte slzu, tak ona krouží okolo vás. Takže jsem okolo sebe měl takovou auru slz. Tak by to vyspůr do konečka. A taky jsem měl Monster Slang, já nevím přesně co to je. Takže jsem plival jako monstra. Říkáte, že to musí být úplně k ničemu. Je to úplně nejlepší item zatím. To je nejvíce mi to líbí. Jako, co se týče nových zbraní, když to tak řeknu. Moment, tohle bude ještě poslední taková pauzička. Tak, oka a zavřít. Nice. Nějaký speed upgrade bych docela uvítal. Ani nevím, co mi dal ten item, který jsem sebral tadyhle za bose. No, takhle se to stejně nedozvím. A asi v každém runu bych vám na začátku mohl ukázat seed, abyste si pak ten run mohli zahrát taky, kdybyste náhodou chtěli. Ale nebudou vám v tom odemíkat věci. Já to jsem se na neodemknu prostě. Kolik vůbec mám teďka postav, protože má tady být 10 hratelných charakterů. Máme Isaaca, Maggie, Kejna, Judase, tak to máme 4, Samson, Eevee 6, Azazel, Lazarus 7-8, 9 je Eden, do toho mám vlastně odemklýho, ještě jsem ho neskoušel. Jú, co to je, nový item. 9 je Eden a 10 Blue Baby? Možná? Nebo něco úplně novýho? Co toto je? Co to je toto? BBBF. Big Beautiful Fly. To... Mám vlastní výbušnou mouchu? Mám, že mě ten výbuch nebude moc zranit. Fakt mám vlastní výbušnou mouchu. Drsný. O, oh, ona se ještě respawne v té místnosti. Paráda. Tak to není tak špatný. Ok, full health. Aspoň vím, že máme minimálně jeden dobrý prášek. Tady vlevo by mohla být jiná místnost, co? Tak to zkusíme. Tudududu. Není. Sakra. Potřebuji dvě mince. Abych mohl do obchodu. Ty bych mohl dostat asi tady, co? Ne, teď prostě nedostanu peníze. Tohle ta moucha, to je možná lepší jak Peeper. Asi jo. Jo. To je prostě taková lítací bomba. Oh, jo, mám 7 klíčů tam. Ne, dobře, já to uhasím, já budu opatrnej. Já to chytře. Joj.
To se vyplatilo. Jo, v tom challenge runu taky jsem tam našel Sacred Heart. Tak jsem byl úplně spokojený. Yeah, Sacred Heart, ale musím ho najít znova, aby se mi to započítalo do sbírky. Já jsem vlastně neměl z ní žádnou Devil Room, co? Jsem dostal rovnou Angel Room. O, Rosary, to jsem ještě neměl. Jsou tři modrý srdíčka, že jo? Jo. Faith. Op. Jinak tyhle ty modrý plamínky, když odpálím, tak... Já mám 7 bomb, tak proč to neskusím? Tak 2 bomby obětuju. Můžete z nich dostat modrý srdíčka. Co je tohle za houbu? Shot speed down. O, to je shot speed down? Zároveň tears up a... Byl tam ještě help. Bylo tam HP up, že jo? Já myslím, že jo. Chtělo by to tajnou místnost. Jinak se mi do toho obchodu moc nechce. Tady by mohla být taky. Nebo pode mnou. Sakra, kde je? Dobře. Buď bude pod tou item room, anebo tady. A mám pocit, že pod tou item room. OK, je tady, super. Ale jsou tady peníze. O, je tady druhá. Proč nemůžu dostat dvě... Ještě tebe odpálím, prosím, 2 mince. O, děkuju. Luxus. Poslední záchrana. A vyšlo to. A dokonce mi dali víc peněz. Tak teďka ještě, aby nebyl v obchodě greed a všechno bude skvělý. Hop. O, a co toto je? To neznám. Converter, convert your soul. Soul. Soul heart? Takže by mi to zavlo... Já se bojím to vyzkoušet, já nechci přijít o modrý srdíčka. Vezmu mi to modrý život, teda mi to červený. Dobře, já to mezerník zmáčknu. Ty vole, fakt, že jo? Tak to dělat nebudu, to se mi nelíbí. To je obrácený ten, obrácená Gapiho tlapka. To je škaredý. Mám radši modrý srdíčka než červený. Ale nějaká smutná bomba. Co to je zač? Set bombs. Tear blast plus... Ah, tear blast! Takže když položím bombu, tak ta bomba ještě vlastně... Vystřelí slzy po výbuchu. Jo, a aplikuje se to i na tu moji mouchu. Hej, tak to je dobrý. A tak to, že jsem ten penízek odstrčil, co to je za... Měl smysl. Trochu štve, že oni plivou furt. Ah, to je blbá místnost. Mám rád. Ode dneška ji nemám rád. Teď jsem ji potkal poprvý. Hej, to je luxus. Ty slzy taky jsou dost velký, takže hádám, že budou mít damage. Nějaký slušný. Máte, jak tady všechno mouch? Umřelo. To umřelo díky té mouše, hej, to je fakt super. Ah.
mega fety. Mega špekoulí. Jo, tohleto jak skáče, tak to mě na něm štve. Jo, protože tohleto je hrozně rychlej skok. No, teď jsem neměl šanci to uhnout. Oh, Bible. On mě fakt dropnul Bibli. Ale druhá, druhá. Hm? Oh, pěkný, děkuju. Bratr Bobby a toto ani nechci za životy. Já nemám ještě moc vysoký damage, co? No, nemám. Ale ty mochy dávají triple damage. To si vezmu. Já Bibli asi nechci. Ale zase bych ti dobře, vezmu si ji, až půjdu z tohohle patra. Nebo ne, já si vezmu rovnou, protože ona vlastně dává i lítání. Kromě toho, že one-shotuje mámu a mamino srdce. Možná udělají něco dalšího, to ještě nevím. Jo, taky jsem slyšel, že... To prčí, cpí to mý bodáky. Taky jsem slyšel, že... vlastně... Stejně jako... Z katedrály můžete do česty, tak z šolu bude někam hloubějíc. Ještě nevím, jak se ta lokace jmenuje. Jsem zvědavý, až to zjistím. Je parádní, ta moucha je parádní. Ještě tady s tím efektem. A mě by se možná nějaký shot speed hodil, protože ty slzy jsou teďka takový hodně pomalý. A, tady je tajná. Ne, tohle bude top. Prčic. To bude top tajná, určitě. Jo. OK. Trust good people. You are dark side. Musím do exit. Prdící ten penízek, nechci. A prdnu si sám. Moon, to mě vezme do tajné místnosti, jestli nechám na příští patro, když tak. Protože tady tu tajnou někde najdu. Ok, obchod. Mám 9 klíčů, ale... A mohl by tam být greed a z něj bych měl peníze. Ne, tady je nějaký nový item, já ho nemůžu koupit. Sakra. Prčic. Do boss arény nemůžu, pokud tady teda někde nenajdu. Blood Machine, což jsem teda nenašel. Blood Machine. Blood Donation Machine, oh my god, já jsem fakt děli to. Hej, kde je tajná místnost? Tu? A proč se jako nezobrazí, když jsem byl tu? Oh, aha, ona se zobrazila. Já jsem jenom slepej. Pet trip dvakrát, tak to je dobře. Protože já se mrknu do... Curse Room. Takhle krásně. Ok, tady máme full health. Tu tolik bomb. Luxus. Co pak je tohle? Speed down. Tak to mě netěší. Já se asi nechám spíš ten... To prčic, já fakt... Ještě jsem pomalej teď úplně. Já si nechám spíš ten full health, než tam tu kartu na teleportaci do tajné místnosti.
Yeah, to je krásný, co to je. Počkat, já to můžu dostat. O, to jsem odemknul. Hagel's Destruction. Proč je to tamhle vpravo? Nejsou to náhodou ty runy? Jo, tohle musí být runa, protože jak jsem dokončil ten první challenge, tak jsem odemknul tohleto a myslím, že to byla nějaká runa něčeho. Runa, jo, runa Hagalas. Jmenuje se to tak, tak. Co jiného? Bam! Super. Kdyby mít ještě víc efektů bombových, tak ta moucha musí být úplně super. Čus. A teď mě kvůli tomu zranili, jo. Vidíte to? Že jsem vyrušen. Zajímalo by mě teda, co dělá ta runa, protože o tom nemám žádné znalosti. A když tak mě to ani nespoilerujte, jo. Co je? Proč tam nemůžu projít? Jo, je tam díra, já jsem to neviděl ani. Tam je úplně tma. A měl bych si zajít pro ty životy, co jsem mám. Hele, je to obdle obchod nebo knihovna? Já tohle jsem ještě neměl, ale vím, k čemu to je. To je jeden z těch itemů, který byly představený... předem. Než vyšla hra. Není tady nějaký tinted rock? Ne. A do toho si můžete sbírat životy a pak je z toho zase vyndat a sebrat je. Jakože vylečit se tím. Tak. Prostě jakoby přenosný srdíčka v podstatě. Já si to chci aspoň koupit, abych to měl do sbírky. Du-du-du-du. Jsem tam mohl použít asi tu bibli, co? Abych si zbral ty peníze. What the fuck? Za první měl jsem si dojít pro životy, a za druhý, co mě sakra zabilo? Co mě zabilo? Oheň? No po mě musel plivnout ten hajzel, ten nevděčnej. OK! Já tohle to nechám asi jako jeden kratší díl a jdu natáčet novej. A jo, dobře. Sakra. Já jsem to vůbec neviděl. What the fuck? No, každopádně doufám, že se vám tohle video líbilo. Uvidíme se někdy příště, do té doby se mějte hezky, český jazdarec.